3, 2, 1, iron. Sa creix. Tak stačí nás půl kiláku. Včera jsem teda na kruhy. Kolíky, monkey bar, sliding monkey. Rybí schodky směrem dolů. Přenést ten deadlift a vyběhnout vlnu. Nejlepší čas měl zatím Pavel Krejčí za 4.43. Podle nejlepších časů se potom bude nastupovat taky do finále, to znamená od v podstatě toho nejhoršího po ten nejlepší čas. Takže náš kvalifikační čas ovlivňuje pořadí ve finále, jakým budete startovat. Půl kiláku za náma a jdeme na tu hlavní část. Zadávaná. Jana Štare s lehkostí, sopy vlastní. Jana pokrozí. Tak jdeme na kolíky. Tak kolíky monkey bar. Teď je čas 1:53, zvláštní způsob. Ten jsme ještě neviděli. Thank you.